Skupina Nova uvádí O bílém hadovi na motivy pohádky bratří Grimmů. Podívej, tohle je R. R jako radost a rozum. Dej sem ten nůž. Kdo umí číst a psát, vsi určitě neuškodí. My potřebujeme někoho, kdo spraví střechu. Umí se ohánět hráběmi. Au! Proč mě Bůh trestá takovým lenochem? Jiní sedláci mají pořádné syny. Potřebuješ další? To stačí. No. Králův posel! Jeho veličenstvo král Konrád přikazuje všem poddaným sklidit úrodu. Cože, to snad ne? A proč? Žene se bouře. Jak to ví? Co to má znamenat? O co jde? Obilí musí ještě pár dní zrát. Měli bychom počkat. Král se ještě nikdy nezmýlil. Buďme mu vděční, Zmlkni. Že... Ale on... Ticho! Takhle mluví jen omezený sedlák. Ale jestli chcete hladovět, prosím. Pojďte, než bude pozdě. Pojďte. Kdybychom mohli odvádět menší dávky, nepotřebovali bychom královské předpovědi a nemuseli trpět hladem. Už nemohu, já snad prasknu. A teď zavři oči. Mám zavřít oči? Dobrá. Konráde, co pak to je? Otevři oči. Rubín. Ten je překrásný. Ukaž. Kámen života a lásky. Jen to nejlepší pro mou králu. Děkuji, Konráde. A co já, otče? Po čem to voní, mé dítě? Po jitřní zemi. Po datlích a bonbonech. Já neodolám pokušení. Ale ty jsou moje. Jen jeden. Ty hlasy. Jaké hlasy, otče? Výročí nástupu na trůn se blíží. A co ta bouřka? Zítra budeme mít o svátku překrásné počasí, to ti slibuju, mé dítě. Tvůj otec prostě ví všechno. Opravdu? Ano. Pospěšte si, je čas.
Okouzlíš svou krásou naše hosty, milá Beatrix. Díky, Konráde, nádherný kámen. Takový prsten by mi taky slušel. Moje milá Leonoro, ve tvých letech mi stačil jediný pohled a našla jsem si manžela. Na toho má času dost. Myslíš? Nejdřív si užij života, ale... tak dost. Už je to tady. Pojď. Jak dlouho sloužíš mé rodině, Heinrichu? Přes 60 let, vaše výsosti. A teď už to nejde? Ne. No jo. Stihli jsme zachránit tak půlku obilí. Nebýt králova posla, přišli bychom o celou úrodu. Takže je všechno v pořádku. Jeste, dokud ještě máte co. Spravil jsem tu díru vzadu u kozy. Tahle je asi nová. Ano. Nikdy ti nevyhovím, co? Dělej, co dělá tvůj otec. A co dělali tvůj děd a praděd. A kam jsme to dotáhli? Hladovíme. Jestli to je všechno... Nechci už takhle žít. Endresi. Myslíš, že s vyřezáváním to dotáhneš dál? Všichni bohatí lidé umí číst a psát. A dál? Nosí nerozedrané šaty a... spí v opravdových postelích. Jsou bohatí, protože jsou chytří. Jsem poctivý sedlák a vydělávám si to málo, co mám. A kdo jsi ty? Mati, si přestaň. Kdo jsi ty? Mati, si prosím. Nejsem tvůj majetek. Ne, ne. Nejsi? Tak sedi. Svět ti leží u nohou. Taky, že půjdu. Ne, ne. Pojď. Počkej. Má
máme? Andresi. Žijí blaze. Víc. Ještě víc. Jen se neboj. Ňadra potřebují podepřít. Ještě nejsi hotová? Máti, přijdeme pozdě. Jak vypadám? Dobře. Jen dobře? Báječně. Dávej pozor, hloupá huso. Kde mám vlečku? Proč nosíš tohle? Nechala jsem ti speciálně přinést ty fialové šaty. Nenašla jsem je. Koukni se do truhly. Ty jsi nechtěla nikdy vědět, co v ní je? A v čem? Ve zlaté míse. Nelám si tím svou hezkou hlavinku, Leonoro. Tvůj otec má drobné tajemství, no a ať má. Pojď. Můj rubín. Musí být někde tady. Ale není. Vaše výsosti, já... Tady je. Bude třeba to opravdu uklidit. No, taky bez domova. Co to máš s křídlem? Jen klid. Tak. Koukni. No, nejdřív si zobni. Měj se. Řád k výročí nástupu na trůn, vaše výsosti. Myslím, že si ho zasloužíš. Vynikající nápad. Lid vás bude milovat. Jeho kapsy. Výsosti? Jeho kapsy. Oh. Moje datle. Ty zloději! Takhle jste vybral mého nového komorníka? To byl omyl. Odpusťte mi, vaše výsosti. Zbičujte ho. Aha, no. Ne! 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 Ať žije král! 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 Jdeš pozdě. Odpusťte. I kdyby zavřeli všechny bardy na světě do žaláře, a přikázali jim opěvovat vaši krásu, nenalezli by pro ní slov.
V žaláři se prostě špatně veršuje, Arnolde. Jako vždy mluvíte moudře. Moudrý je pouze jeden. A ten sedí na trůnu. Je to jen rytíř. Velí tvé osobní stráži. Navíc dobře vypadá. Nesmíme nic uspěchat. Vždyť její budoucí choť se jednou stane králem. Ano. No? Můj plášť. Pane? Pane? Stůj! Pane, co tu chceš? Já... Co se tu děje? No, já... Pobuda. Možná i zloděj. Ne, pane. Já jsem, pane, našel váš klíč. Upadl vám. Do sálu s ním. Pojď. Nic jsem neprovedl. Nemo enim protest. Co jsi chtěl s tím klíčem? Já jsem... Chtěl jsem... Chtěl jsi mi ho jen vrátit? Ano, pane. Výsosti. Ano, výsosti. A proč jsi ho nenechal? Řetěz je ze zlata. Vždyť patří vám. Nemo enim potest personam diu ferre. Ty umíš číst? Učím se. Je to latinsky. Víš, co to znamená? Nikdo se nemůže dlouho přetvařovat. Staré rodové heslo. Má nám připomínat, kdo skutečně jsme. V čem se přetvařuješ ty? V ničem. Jsem Endres. Syn Matisův. Selský synek? Ano. Chtít v životě víc není žádná hanba. Je třeba jen vědět, jak na to. Ty to víš, Endresi?
Pečovat o sebe a zkrášlovat se musíš sám. Důkladně. Komorník pana krále. Kde jste, princezno? Stejně vás najdu. Výsosti. Já... Budeš králi kdykoliv k ruce. Budeš se starat o jeho garderobu a... servírovat mu jídlo. Za těmito dveřmi, kterými smí projít pouze komorník a přirozeně král, se skrývá tvůj nejdůležitější úkol. Vzhůru lilie bílý, na střední list zrakejí cílí. Zlatému lemu není cizí modrý kámen, čistý a ryzý. Všechnu tu krásu darmo uhlídat, když pohneš hvězdou na stokrát. Žádný klíč? Vždyť král má ten klíč, aby... Zapamatuj si tyto verše dobře. Každý den po jídle ji na znamení králi přineseš. Střes ji jako oko v hlavě, aby ti nevyklouzla. Postavíš ji před jeho výsost a odejdeš. Okamžitě. Počkáš, až král opustí sál, odneseš ji, zamkneš a odejdeš. To je vše? Nedívej se do ní. Nikdy. Nezapomeň. Proč bych měl? Sloužím králi. Zvědavost sídlí v nás všech. Já osobně jsem rád, že tohle břemeno už nebudu muset nést. Co když se někdo podívá dovnitř? Život je vzácný, můj chlapče. Velmi vzácný. Žij blaze.
Co jsi zač? Co říkal stajmistr? Že zkusil už všechno. Fénixi. Fénixi, prosím, vstaň. Princezno, na koliku není žádný lék. Ten kůň pojde. Nepojde. Je to jenom zvíře, Leonoro. Zkrátím jeho utrpení. A zítra vám daruji nového nádherného koně. Smím se podívat? Co tady chceš? Zmizni. Počkej. Ty se vyznáš v koních? Ano. Jmenuje se Fénix. Jsi krasavec, co? Jenom klid. Naše koza má taky občas křeče v břiše. Vaše koza? To stačí. Vypadni, selské hovado. Nechte ho. Zkuste to se sladkým dřevem. Sladké dřevo? Mhm. Vaše výsosti?
Arnolde! Arnolde! Vstupte. Vaše královská výsosti? Máme v říši zrádce. Kdo je to tentokrát? Hrabě Emrich. Hrabě? I s celou svou rodinou. Sám to nechápu. Tají přede mnou Stříbrnou horu. Žádní svědci, žádné odvody. Mám strach, že jeho rodina se chce nejen obohatit, ale chystá něco většího. Co uděláte? Přivejte mi hraběte i jeho syna. To si odpikají. Nikdo neošálí krále. Nikdo. Budeme potěšením, vaše výsosti. Kdo je tam? Moc vychovaný nejsi. Vy? Čekal jsi lepšího hosta? Výsosti. Přišla jsem ti poděkovat. Už je mu mnohem lépe. Stojí a dokonce i žere. Fénix, sladké dřevo pomohlo. To mě těší. Díky. Ty umíš psát? Úžasné. Sluha, který má jen nosit zlatou mísu. Nahlédl jsi už do ní? Proč se ptáte? To je zakázané. Škoda. Přece jen jsi jen sluha. Já myslela, že jsi něco zvláštního. Hrabě Emrichu. Proboha, co to má znamenat? Co je to za hloupost se Stříbrnou horou? Pusta mě. Obávám se, že nemůže. Jedná na můj rozkaz. Do trůního sálu s ním. Drž se, otče! Chyťte ho!
Co stojíte? Pláchnul nám! Měl jste jako vždy pravdu. Hora plná stříbra. Neměli jsme ani tušení o téhle stříbrné hoře na našem území. Přirozeně ne. Že tady skončím jako hodně jiných přede mnou, jsem měl vědět už dávno. Zmizni, bábo! Honem pryč! Tady nikdo není. Pomoz mi. Pomoz mi. Pomoz mi. Sloužím králi. Tvůj král je nestvůra. Nic jsme neprovedli. Pomoz mi. Vida, neutíkal jsi dlouho. Hromadit poklady a nic neodvádět je podvod, ne? A podvádět králi je velezrada. Nevěděli jsme, že... Máte mě za hlupáka? Celá hora stříbra. Za to si lze koupit armádu a svrhnout krále. A proč jsme tedy z té hory stříbro dávno sami nevykutali? Proč nevede ke stříbrné hoře žádná pěšina? To mi povězte. To mi povězte vy. Ale nejspíš od vás uslyším jen nestydaté lži. Pravda je, že o tom stříbře jste věděl pouze vy. Odkud? Budu k vám velkorysý a nepřipravím vás o život. Jen vám vezmu vaše državy. Do žaláře s nimi. Výborně, Endresi. Odpusťte. Dáte si víno? Později. Orel? Orel. Překrásný pták. Můžu? Namaloval ho bratr mého otce. Strýček Friedrich. Na cestách do vzdálených zemí. Bratr vašeho otce? Ano, jeho mladší bratr. Namaloval hodně zvířat. I krysy. Ano, i krysy. Maloval všechna zvířata. A ke každému napsal příběh. Bílý had. Pozor, umí mluvit. Strýček měl vskutku bujnou fantazii. Co se s ním stalo? Byla jsem ještě malá. Jednoho dne zmizel. Nikdo neví kam. Dolování stříbra může za pár dní začít. Skvěle.
Můj králi, sloužím vám věrně již od mládí. Jak se na rytíře sluší? Vaše dcera už není dítě. Prosím vás poníženě o ruku vaší dcery Leonory. Neučinil jsem tuto říši tak mocnou proto, abych ji dal v plen nějakému rytíři. A teď se mi klid z očí, abych zapomněl na tvou troufalost. Země vašeho otce je velká. On je král. Co víte o svém otci? Splní mi, co mi na očích vidí. O co jde? Umí víc. Co tím myslíš? Co víš o mém otci? Tak mluv. Váš otec umí také velmi dobře vycházet se zvířaty. To není žádné tajemství. To je rodové. Výsosti, zahazujete se služebnictvem. Připadá mi zábavnější než vy. Tvrdí vám snad, že už je opravdový rytíř. Můžu? Co tím myslí? Výsosti, proč chcete vědět, co je v té míse? Nenávidím tajemství. Kříži vzhůru lilie bílý. Thank you.
Máš štěstí, myši a krysy ti tentokrát něco nechali. Vypadáš unaveně. Špatně ses vyspal? Co jsi dělal u mísy? Zdálo se mi, že ji někdo ukradl, tak jsem se šel podívat. Nech osedlat koně. Chci na lov. Ne, pořád to samé. Nevím, co si mám obléct na lov. Co třeba liščí šál? Můj liščí šál, ano. Andresy, dones mi liščí šál, je v truhle. Jistě. Liška. Doufám, že ten hňup ví, co to je. Neboj se, ve zvířatech se vyzná. Vypadáš čarokrásně, jako vždy. Princezno, musím s vámi mluvit o samotě. Kde máš prsten? Přestal se ti líbit? Ne. Pošlu pro něj. Na něj ať nikdo nesáhne. Ještě jednou. Kde je? Já ho nemám. Lháři, byl jsi poslední v našich komnatách. Kde je můj prsten? Taky se mi něco zdálo. Někdo mě špehuje. A teď se ukazuje, že onen někdo je prachsprostý zloděj. Nikdo se nemůže dlouho přetvařovat. Vzpomínáš si, Andresy? Pověz to. Vaše výsosti, prosím. Najdu tvůj prsten. To ti slibuji. Otče, co když mluví pravdu a ten prsten nemá? Nepleť se do toho.
Nejsi snad moudrý, dobrotivý král? Až se vrátíme z lovu. Když se nenajde, čeká ho šibenice. Je mi zle. Pospěš si, ano? Kříže vzhůru lilie bílý, na střední list zrak její cílí. Zlatému lemu není cizí, modrý kámen, čistý a ryzí. Všechnu tu krásu darmo uhlídat, když pohneš hvězdou na stokrát. Dlouho nikdo nezvrací. Ne. Endresy! Nažrat? Je tu toho dost pro všechny. Vypusťte kohouta ven. Kdo říká, že chci ven? Chyťte mě.
kde pak dost? Pořád se urážíš. Vždyť jsem nic neřekl. Kohout v košíku. Sežer slámu a ty dej konečně pokoj. Jak dlouho bude ještě koukat z okna? Oho, co chce dělat? Tohle dobře neskončí. Oh, ne, ne, nevypadni. Koukněte se nahoru. To snad není pravda. Je, on spadne, to je hrůza. On se spadne. To je hrůza. Nespadni, nespadni. Podívejte na to. Tady je. Až se mi z toho ježí peří. Co to dělá? Co dělá? Ale mi spadlo na ruce. Zachraňte mě. Nestoudne. To vy? Všechno zničí. Rozumím zvířatům. A co dál? Potřebuju vaši pomoc. Hledám prsten s velkým rudým zářivým kamenem. Ten jsem nevěděla. Ani já ne. Pustí mě někdo konečně ven. Ovce, hej. Pracky pryč. Hej. Slyšíte mě? Co? Neviděli jste královnin prsten asi takhle velký? Ne, zmizni. Kdo to byl? Nemám zdání. Zůstaň stát! Stůj! Můžeš si za to sama. Au, to bolí. To máš té své žravosti. Když se to tak krásně blízkalo. Mně je zlé. Já tě varovala, ale jako vždy si mě neposlala. Už jiná nebudeš. To není pravda. Hej! A teď máme na co je vám? Ty nám rozumíš? Já myslela, že naši řeč umí jenom král. Počkej, co to sežrala? Kamínek. Rudý kamínek. A představ si, že spadl z nebe. Z nebe. Proč se směješ? Tam dole. Tak jo. Co děláš? Jenom klid. To bude dobré. Musíš tlačit. Tak dělej, to zvládneš. Ach, to je prsten, vaše výsosti. Váš sluha ho našel. Kde ho schoval? Neschoval, výsosti. Sežrala ho kachna. Asi vám vypadl z okna. Teď ho máme zpátky. Jak jsi poznal, že to byla kachna? Štěstí. Štěstí? Měl jsem štěstí. Andresy! To jsi měl štěstí. Nebo ne? Váš strýček nelhal. Bílý had skutečně existuje. Co? Odkud? Král ho jí. A pak rozumí zvířecí řeči. Ty ses podíval do mísy? Ano, on rozumí všem zvířatům. Proto toho tolik ví. Bílý had? Ano. Taky jsem ho kousek snědl. Co? Proto jsem našel ten prsten. Ale to se můj otec nesmí dozvědět. On se to dozví. Andresy! Vezmi si Fénixe. Je rychlý a chytrý. Princezno, ještě něco. Vezměte otci klíč. V komoře jsou tajné dveře. Co za nimi najdu? To já nevím. Jak vám jen poděkuju. Zůstaň naživu.
Běž. Zavřete brány! Pospěš si! Výsosti! Dovejte mi toho zmetka z hnojiště zpátky i s hadem, kterého má u sebe. S hadem? Přiveďte ho a moje dcera bude vaše. K vašim službám. Co je? Za chvíli nás mají. Šš. K čemu zvířecí řeč, když neposloucháš? Buď ticho. To bylo brilantní. Ty jsi zachránil mě, já zachráním tebe. Jsem naživu! Fénixi, to bylo ofous. Skvěle. Víš, měl jsem jedno oblíbené písmeno, ale ode dneška mám nové. L. Jako lehkost. Líbeznost. Láska. Jako Leonora. Kterou už nikdy neuvidíš? Ano. Děkuju za krásnou chvíli štěstí, kterou jsme prožili. A v lásek jsme unikli smrti. My? Ty? A co ode mě chceš slyšet? Byl jsem hlupák, že jsem králi sloužil. Ano, ano, hlupák. Že jsem poslouchal krále, který jen zneužívá lidi a zvěř. Věřil jsem mu. Jak může být někdo tak hloupý? Přitom jsem chtěl být jen chytrý. Tule, ano. To jste vy? Ano. Pusť nás, máš-li srdce. Pomáhá nám, pomáhá nám. Děkujeme moc, díky. On je nejlepší. Ze všech nejlepší. Hodně zdaru. Ty to dokážeš. Hele, vidíš? Věří mi. Ale co tvoje rodina? Co je s ní? Kde tě asi bude chtít rytíř Arnold hledat? Pozor, schovejte se. Je kůň. Pozor. Co je? Mravenci. Nemůžeš pomáhat všem. Ale můžem to zkusit. Ten je hodný, vyhnul se nám. Počkej, zastav. Počkej tu. Ano. Au, pusť mě. On se schoval. A Andres? Tady není.
A had, jak bys met. Žalář na Královském hradě není zrovna příjemný. Takže, buďte královi věrní poddaní a povězte mi, kam jste ukryli toho zrádce. My nic nevíme. A i kdyby, neřekli bychom vám to. Do žaláře s nimi. A co had? O toho se postarám já. To ne. Musíme je zachránit. A jak? Selhal jsem. Ano. Král je pustí jen, když mu přinesu bílého hada. Mhm. Ale ten už není. Ještě není nic ztraceno. Ha? Tebe přece znám. Ano. Jeď za mnou. Stříček Friedrich? Ano. Ty žiješ? Leonora. Co se ti stalo? Tvůj otec mě tu drží už celou věčnost. Od doby, co se zmocnil bílého hada. Bílého hada. Každý den z něj kousek snědl. Já ho na své poslední cestě našel. Magického háda, který rozumí všem řečem. Tvůj otec chtěl získat jeho moc a proto ho zabil. A já hádu vyslíbil, že ho budu chránit. Otče! Ani vlastní dceři nemůžu věřit. Ty mluvíš o důvěře? Prodal jsi mě Arnoldovi, aby si získal hada zpátky. Ale z toho nic nebude. Andres ho snědl. Celého hada. Hmm.
Stříčko Friedrichu. Magie láká. Kdo je ten Endres? Dobrý člověk. Musel utéct. A snědl celého hada? No, pak ho musíš zadržet. Já jsem moc slabý. Jeď, rychle. Zadržet? Endres pochopí, že tvůj otec nikdy nenalezne klid a donese mu ho. Je ještě jeden bílý had. Neumím plavat. Ani já ne. Neumíme plavat. Onem, pověs mu to. Vždyť nás zachránil. To jste vy, ryby? Kousek proti proudu je brod. Pohodlný pro suchozemské krysy. Děkuju. Není zač. Mně se. Proti proudu. Tak pojďte. Les. Nahoru kůň nevyleze. Ani tak chytrý jako ty. To ne. Já se vrátím. Hodně štěstí, ty to zvládneš. Počkám tu na tebe. Úplný. V něm najdeš, co hledáš. Kam letíš? Nejsem tak odvážný jako ty. Moc vtipné. Thank you.
tady zjistí. Ukážeme ti cestu. Vy? Polez. Ale já... Tak polez. Fénixi. Fénixi, kde je Andres? Andresi! Andresi! Jsme tady! Tady dole! Tady dole! Dole, dole! Děkuju vám za pomoc. Ráda se stalo! Stalo. Bílý had. Konec je začátek. Žaláři, byl strýček Friedrich. Posílá mě za tebou, nesmíš hada donést mému otci. Je poslední svého druhu. To říkal strýček. Tvůj otec má mou rodinu. Nemůžu jinak. Velmi moudré. Kdybys nebyl na sluhu tak zvědavý. Otče. Pojď sem. Ne. Je tady ještě jeden had? Tak dělej. Přines mi ho. Dělej. Dělej! Tak co je, Andresi? Jak to bylo? Měj rozum, nebo tu chceš zemřít? Konec je začátek. Dělej! Klidně blíž. Opravdu existuješ? Ještě jeden bílý had? Kde jsi? Pozřel jsi mého bratra, vrahu. S jeho smrtí nemám nic společného. No, ne. Ne. A teď se ukaž. Nebo máš strach? Já nejsem vrah. Zatím ne. Musím zachránit rodinu. Jestli zaútočíš, bude to tvůj konec. Nemusíme zemřít. Nemáme snad společného nepřítele? Proč nebojujeme společně? Proti králi? Co proti němu zmůžeš? Nepodceňuj selského synka. Už teď nemáš ani meč, natož abys s ním uměl zacházet. Tak
tak mi pomoz. Na co je? Hleďme. Kde je had? To je vtip? No dobrá, jak chceš. Tak pojď. Nikdo se nemůže dlouho přetvařovat. Jsem Endres, syn Matisův. A kdo jsi ty? Jsem král. Pěkná čepel. Poslouží mi dobře. Ne! Jak se otvírá ta brána? Jak? Jak? Ještě pečeť, veličenstvo? Ano. Ode dnešního dne? Dvorní maršálku?
strýčku Friedrichu. Ode dnešního dne budou odvody činit už jen desetinu z celé sklizně. Jo! Ano! Díky, pane králu! Díky! Díky! Bravo! Dále bude mít každé dítě v království ode dneška neomezenou možnost naučit se číst a také psát. Jo! A kromě toho prohlašuji les bílého hada za les, v němž povládne pouze zvěř. Lidé do něj budou smět vstoupit jen se svolením krále zvířat bílého hada. Ano! Ať žije král! Ať žije král! Ať žije náš král! Ať žije král! Králi Andrési? Královno Leonoro? To je škoda, že už neumí řeč zvířat. Snad do něj nejste zamilovaná. Cože? Jakže? Ne, vždyť je to člověk. Taky tančit. Ale určitě ne se mnou. Mluvíte moudře. Moudrý je pouze jeden a ten sedí na trůnu. Je to jen rytíř. Velí tvé osobní stráži. Navíc dobře vypadá. Nesmíme nic uspěchat. Vždyť její budoucí choť se jednou stane králem. Ano. No? Můj plášť. Pane? Pane? Stůj! Pane, co tu chceš? Já... Co se tu děje? No, já... Pobuda. Možná i zloděj. Ne, pane. Já jsem, pane, našel váš klíč. Upadl vám. Do sálu s ním. Pojď.
Nic jsem neprovedl. Nemo enim protest. Co jsi chtěl s tím klíčem? Já jsem... Chtěl jsem... Chtěl jsi mi ho jen vrátit? Ano, pane. Výsosti. Ano, výsosti. A proč jsi ho nenechal? Řetěz je ze zlata. Vždyť patří vám. Nemo enim potest personam diu ferre. Ty umíš číst? Učím se. Je to latinsky. Víš, co to znamená? Nikdo se nemůže dlouho přetvařovat. Staré rodové heslo. Má nám připomínat, kdo skutečně jsme. V čem se přetvařuješ ty? V ničem. Jsem Endres. Syn Matisův. Selský synek? Ano. Chtít v životě víc není žádná hanba. Je třeba jen vědět, jak na to. Ty to víš, Endresi? Pečovat o sebe a zkrášlovat se musíš sám. Důkladně. Komorník pana krále. Kde jste, princezno? Stejně vás najdu. Výsosti. Já... Budeš králi kdykoliv ruce. Budeš se starat o jeho garderobu a... servírovat mu jídlo. Za těmito dveřmi... kterými smí projít pouze komorník a přirozeně král, se skrývá tvůj nejdůležitější úkol. Vzhůru lilie bílý, na střední list zrakejí cílí. Zlatému lemu není cizí modrý kámen, čistý a ryzý.
všechnu tu krásu darmo uhlídat, když pohneš hvězdou na stokrát. Žádný klíč? Vždyť král má ten klíč, aby... Zapamatuj si tyto verše dobře. Každý den po jídle ji na znamení králi přineseš. Střez ji jako oko v hlavě, aby ti nevyklouzla. Postavíš ji před jeho výsost a odejdeš. Okamžitě. Počkáš, až král opustí sál, odneseš ji, zamkneš a odejdeš. To je vše? Nedívej se do ní. Nikdy. Nezapomeň. Proč bych měl? Sloužím králi. Zvědavost sídlí v nás všech. Já osobně jsem rád, že tohle břemeno už nebudu muset nést. Co když se někdo podívá dovnitř? Život je vzácný, můj chlapče. Velmi vzácný. Žij blaze. Co jsi zač? Co říkal stajmistr? Že zkusil už všechno. Prosím, vstaň. Princezno, na koliku není žádný lék. Ten kůň pojde. Nepojde. Je to jenom zvíře, Leonoro. Zkrátím jeho utrpení. A zítra vám daruji nového nádherného koně. Smím se podívat? Co tady chceš? Zmizni. Počkej. Ty se vyznáš v koních? Ano.
Jmenuje se Fénix. Jsi krasavec, co? Jenom klid. Naše koza má taky občas křeče v břiše. Vaše koza? To stačí. Vypadni, selské hovado. Nechte ho. Zkuste to se sladkým dřevem. Sladké dřevo? Mhm. Vaše výsosti? Arnolde! Arnolde! Vstupte. Vaše královská výsosti? Máme v říši zrádce. Kdo je to tentokrát? Hrabě Emrich. Hrabě? I s celou svou rodinou. Sám to nechápu. Tají přede mnou Stříbrnou horu. Žádní svědci, žádné odvody. Mám strach, že jeho rodina se chce nejen obohatit, ale chystá něco většího. Co uděláte? Přivejte mi hraběte i jeho syna. To si odpikají. Nikdo neošálí krále. Nikdo. Bude mi potěšením, vaše výsosti. Thank you.
Kdo je tam? Moc vychovaný nejsi. Vy? Čekal jsi lepšího hosta? Výsosti. Přišla jsem ti poděkovat. Už je mu mnohem lépe. Stojí a dokonce i žere. Fénix, sladké dřevo pomohlo. To mě těší. Díky. Ty umíš psát? Úžasné. Sluha, který má jen nosit zlatou mísu. Nahlédl jsi už do ní? Proč se ptáte? To je zakázané. Škoda. Přece jen jsi jen sluha. Já myslela, že jsi něco zvláštního. Hrabě Emrichu. Proboha, co to má znamenat? Co je to za hloupost se Stříbrnou horou? Pusta mě. Obávám se, že nemůže. Jedná na můj rozkaz. Do trůního sálu s ním. Drž se, otče! Chyťte ho! Co stojíte? Pláchnul nám! Měl jste jako vždy pravdu. Hora plná stříbra. Neměli jsme ani tušení o téhle stříbrné hoře na našem území. Přirozeně ne. Že tady skončím jako hodně jiných přede mnou, jsem měl vědět už dávno. Zmizni, bábo! Honem pryč! Tady nikdo není. Pomoz mi. Pomoz mi. Pomoz mi. Sloužím králi. Tvůj král je nestvůra. Nic jsme neprovedli. Pomoz mi. Vida, neutíkal jsi dlouho. Hromadit poklady a nic neodvádět je podvod, ne? A podvádět králi je velezrada. Nevěděli jsme, že... Máte mě za hlupáka? Celá hora stříbra. Za to si lze koupit armádu a svrhnout krále. A proč jsme tedy z té hory stříbro dávno sami nevykutali? Proč nevede ke Stříbrné hoře žádná pěšina? To mi povězte. To mi povězte vy. Ale nejspíš od vás uslyším jen nestydaté lži. Pravda je, že o tom stříbře jste věděl pouze vy. Odkud? Budu k vám velkorysý a nepřipravím vás o život. Jen vám vezmu vaše državy. Do žaláře s nimi. Výborně, Endresi. Ne.
Odpusťte. Dáte si víno? Později. Orel? Orel. Překrásný pták. Můžu? Namaloval ho bratr mého otce. Strýček Friedrich. Na cestách do vzdálených zemí. Bratr vašeho otce? Ano, jeho mladší bratr. Namaloval hodně zvířat. I krysy. Ano, i krysy. Maloval všechna zvířata. A ke každému napsal příběh. Bílý had. Pozor, umí mluvit. Strýček měl v skutku bujnou fantazii. Co se s ním stalo? Byla jsem ještě malá. Jednoho dne zmizel. Nikdo neví kam. Dolování stříbra může za pár dní začít. Skvěle. Můj králi, sloužím vám věrně již od mládí. Jak se na rytíře sluší? Vaše dcera už není dítě. Prosím vás poníženě o ruku vaší dcery Leonory. Neučinil jsem tuto říši tak mocnou proto, abych ji dal v plen nějakému rytíři. A teď se mi klid z očí, abych zapomněl na tvou troufalost. Země vašeho otce je velká. On je král. Co víte o svém otci? Splní mi, co mi na očích vidí. O co jde? Umí víc. Co tím myslíš? Co víš o mém otci? Tak mluv. Váš otec umí také velmi dobře vycházet se zvířaty. To není žádné tajemství. To je rodové. Výsosti. Zahazujete se služebnictvem. Připadá mi zábavnější než vy. Tvrdí vám snad, že už je opravdový rytíř. Můžu? Co tím myslí? Výsosti, proč chcete vědět, co je v té míse? Nenávidím tajemství.
ke kříži vzhůru lilie bílý. Má štěstí, myši a krysy ti tentokrát něco nechali. Víš, měl jsem jedno oblíbené písmeno, ale ode dneška mám nové. L. Jako lehkost, líbeznost, láska. Jako Leonora. Kterou už nikdy neuvidíš? Ano. Děkuju za krásnou chvíli štěstí, kterou jsme prožili. A v lásek jsme unikli smrti. My? Ty? A co ode mě chceš slyšet? Byl jsem hlupák, že jsem králi sloužil. Ano, ano, hlupák. Že jsem poslouchal krále, který jen zneužívá lidi a zvěř. Věřil jsem mu. Jak může být někdo tak hloupý? Přitom jsem chtěl být jen chytrý. Pomoc! Pomoc! Tady ve vodě! Tady dole, ano! To jste vy? Ano. Pusť nás, máš-li srdce. Pomáhá nám, pomáhá nám. Děkujeme moc, díky. On je nejlepší. Ze všech nejlepší. Hodně zdaru. Ty to dokážeš. Hele, vidíš? Věří mi. A co tvoje rodina? Co je s ní? Kde tě asi bude chtít rytíř Arnold hledat? Pozor, schovejte se. Pekuň. Pozor. Co je? Mravenci. Nemůžeš pomáhat všem. Ale můžem to zkusit. Ten je hodný, vyhnul se nám. Thank you.
Počkej, zastav. Počkej tu. Ano. Au, pusť mě! On se schoval! A Andres? Tady není. A had, jak bys met? Žalář na Královském hradě není zrovna příjemný. Takže, buďte královi věrní poddaní a povězte mi, kam jste ukryli toho zrádce. My nic nevíme. A i kdyby, neřekli bychom vám to. Do žaláře s nimi. A co had? O toho se postarám já. To ne. Musíme je zachránit. A jak? Selhal jsem. Ano. Král je pustí jen, když mu přinesu bílého hada. Mhm. Ale ten už není. Ještě není nic ztraceno. Tebe přece znám. Ano. Jeď za mnou. Stříček Friedrich? Ano. Ty žiješ? Leonora. Co se ti stalo? Tvůj otec mě tu drží už celou věčnost. Od doby, co se zmocnil bílého hada. Bílého hada? Každý den z něj kousek snědl. Já ho na své poslední cestě našel. Magického háda, který rozumí všem řečem. Tvůj otec chtěl získat jeho moc a proto ho zabil. A já hádovi slíbil, že ho budu chránit. Otče! Ani vlastní dceři nemůžu věřit. Ty mluvíš o důvěře? Prodal jsi mě Arnoldovi, aby si získal hada zpátky. Ale z toho nic nebude. Andres ho snědl.
celého hada. Stříčko Friedrichu. Magie láká. Kdo je ten Endres? Dobrý člověk. Musel utéct. A snědl celého hada? No, pak ho musíš zadržet. Já jsem moc slabý. Jeď, rychle. Zadržet? Endres pochopí, že tvůj otec nikdy nenalezne klid a donese mu ho. Je ještě jeden bílý had. Já neumím plavat. Ani já ne. Neumíme plavat. Onem, pověs mu to. Vždyť nás zachránil. To jste vy, ryby? Kousek proti proudu je brod. Pohodlný pro suchozemské krysy. Děkuju. Není zač. Mně se. Proti proudu. Tak pojďte. Je mlžný les. Nahoru kuň nevyleze. Ani tak chytrý jako ty. To ne. Já se vrátím. Hodně štěstí, ty to zvládneš. Počkám tu na tebe. Úplný. V něm najdeš, co hledáš. Kam letíš? Nejsem tak odvážný jako ty. Moc vtipné. Andres.
tady. Ukážeme ti. Polez. Ale já... Tak polez. Fénixi. Fénixi, kde je Andres? Andresi! Andresi! Jsme tady! Tady dole! Děkuju vám za pomoc. Rádo se stalo! Je začátek. Žaláři, byl strýček Friedrich. Posílá mě za tebou, nesmíš hada donést mému otci. Je poslední svého druhu. To říkal strýček. Tvůj otec má mou rodinu. Nemůžu jinak. Velmi moudré. Kdybys nebyl na sluhu tak zvědavý. Otče. Pojď sem. Ne. Skupina Nova uvádí O bílém hadovi na motivy pohádky bratří Grimmů. Podívej, tohle je R. R jako radost a rozum. Hm.
Dej sem ten nůž. Kdo umí číst a psát, si určitě neuškodí. My potřebujeme někoho, kdo spraví střechu. Umí se ohánět hráběmi. Au! Proč mě Bůh trestá takovým lenochem? Jiní sedláci mají pořádné syny. Endresy, potřebuješ další? To stačí. No. Králův posel. Jeho veličenstvo král Konrád přikazuje všem poddaným sklidit úrodu. Cože, to snad ne. A proč? Žene se bouře. Jak to ví? Co to má znamenat? O co jde? Obilí musí ještě pár dní zrát. Měli bychom počkat. Král se ještě nikdy nezmýlil. Buďme mu vděční, Zmlchni. Že... Ale on... Ticho! Takhle mluví jen omezený sedlák. Ale jestli chcete hladovět, prosím. Pojďte, než bude pozdě. Pojďte. Kdybychom mohli odvádět menší dávky, nepotřebovali bychom královské předpovědi a nemuseli trpět hladem. Už nemohu, já snad prasknu. A teď zavři oči. Mám zavřít oči? Dobrá. Konráde, co pak to je? Otevři oči. Oh, rubín. Oh, ten je překrásný. Ukaž. Kámen života a lásky. Jen to nejlepší pro mou král. Děkuji, Konráde. A co já, otče? Po čem to voní, mé dítě? Po jitřní zemi. Po datlích a bonbonech. O, já neodolám pokušení. Ale ty jsou moje. Jen jeden. Ty hlasy. Jaké hlasy, otče? Výročí nástupu na trůn se blíží. A co ta bouřka? Zítra budeme mít o svátku překrásné počasí, to ti slibuju, mé dítě. Tvůj otec prostě ví všechno. Opravdu? Ano. Pospěšte si, je čas. Okouzlíš svou krásou naše hosty, milá Beatrix. Díky, Konráde, nádherný kámen. Takový prsten by mi taky slušel. Moje milá Leonoro, ve tvých letech mi stačil jediný pohled a našla jsem si manžela. Na toho má času dost. Myslíš? Nejdřív si užij života, ale... tak dost. Už je to tady. Pojď. Jak dlouho sloužíš mé rodině, Heinrichu? Přes 60 let, vaše výsosti. A teď už to nejde? Ne. No jo.
Stihli jsme zachránit tak půlku obilí. Nebýt králova posla, přišli bychom o celou úrodu. Takže je všechno v pořádku. Jeste, dokud ještě máte co. Spravil jsem tu díru vzadu u kozy. Tahle je asi nová. Ano. Nikdy ti nevyhovím, co? Dělej, co dělá tvůj otec. A co dělali tvůj děd a praděd. A kam jsme to dotáhli? Hladovíme. Jestli to je všechno... Nechci už takhle žít. Andresi. Myslíš, že s vyřezáváním to dotáhneš dál? Všichni bohatí lidé umí číst a psát. A dál? Nosí nerozedrané šaty a... spí v opravdových postelích. Jsou bohatí, protože jsou chytří. Jsem poctivý sedlák a vydělávám si to málo, co mám. A kdo jsi ty? Mati, si přestaň. Kdo jsi ty? Mati, si prosím. Nejsem tvůj majetek. Ne, ne. Nejsi? Tak sedi. Svět tě leží u nohou. Taky, že půjdu. Ne, ne. Pojď. Počkej. Mami. Andresi. Žij blaze. Víc. Ještě víc. Jen se neboj. Ňadra potřebují podepřít. Ještě nejsi hotová? Máti, přijdeme pozdě. Jak vypadám? Dobře. Jen dobře? Báječně. Dávej pozor, hloupá huso. Kde mám vlečku? Proč nosíš tohle? Nechala jsem ti speciálně přinést ty fialové šaty. Nenašla jsem je. Koukni se do truhly. Ty jsi nechtěla nikdy vědět, co v ní je? A v čem? Ve zlaté míse. Nelám si tím svou hezkou hlavinku, Leonoro. Tvůj otec má drobné tajemství, no a ať má. Pojď. Můj rubín. Musí být někde tady. Ale není. Vaše výsosti, já... Tady je. Bude třeba tu opravdu uklidit. No?
Taky bez domova? Co to máš s křídlem? Jen klid. Tak. Koukni. Na, nejdřív si zobni. Měj se. Řád k výročí nástupu na trůn, vaše výsosti. Myslím, že si ho zasloužíš. Vynikající nápad. Lid vás bude milovat. Jeho kapsy. Výsosti? Jeho kapsy. Moje datle. Ty zloději! Takhle jste vybral mého nového komorníka? To byl omyl. Odpusťte mi, vaše výsosti. Zbičujte ho. Ne! Ne! Jdeš pozdě. Odpusťte. I kdyby zavřeli všechny bardy na světě do žaláře a přikázali jim opěvovat vaši krásu, nenalezli by pro ní slov. V žaláři se prostě špatně veršuje, Arnolde. Jako vždy vypadáš unaveně. Špatně ses vyspal? Co jsi dělal u mísy? Zdálo se mi, že ji někdo ukradl, tak jsem se šel podívat. Nech osedlat koně. Chci na lov. Ne, pořád to samé. Nevím, co si mám obléct na lov. Co třeba liščí šál? Můj liščí šál, ano. Andresy, dones mi liščí šál, je v truhle. Jistě. Liška. Doufám, že ten hňup ví, co to je. Neboj se, ve zvířatech se vyzná.
Vypadáš čarokrásně, jako vždy. Princezno, musím s vámi mluvit o samotě. Kde máš prsten? Přestal se ti líbit? Ne. Pošlu pro něj. Na něj ať nikdo nesáhne. Ještě jednou. Kde je? Já ho nemám. Lháři, byl jsi poslední v našich komnatách. Kde je můj prsten? Taky se mi něco zdálo. Někdo mě špehuje. A teď se ukazuje, že onen někdo je prachsprostý zloděj. Nikdo se nemůže dlouho přetvařovat. Vzpomínáš si, Andresi? Pověz to. Vaše výsosti, prosím. Najdu tvůj prsten. To ti slibuji. Otče, co když mluví pravdu a ten prsten nemá? Nepleť se do toho. Nejsi snad moudrý, dobrotivý král? Až se vrátíme z lovu. Když se nenajde, čeká ho šibenice. Je mi zle. Pospěš si, ano? Kříže vzhůru lilie bílý, na střední list zrak její cílí. Zlatému lemu není cizí, modrý kámen, čistý a ryzí. Všechnu tu krásu darmo uhlídat, když pohneš hvězdou na stokrát. Dlouho nikdo nezvrací. Ne.
Endresy! Nažrat. Je tu toho dost pro všechny. Vypusťte kohouta ven. Kdo říká, že chci ven? Chyťte mě. Kde pak dost? Pořád se urážíš. Vždyť jsem nic neřekl. Kohout v košíku. Sežer slámu a ty dej konečně pokoj. Jak dlouho bude ještě koukat z okna? Co chce dělat? Tohle dobře neskončí. Nevypadni. Koukněte se nahoru. To snad není pravda. On spadne, to je hrůza! On se spadne! To je hrůza! Nespadni! Podívejte na to! Tady je! Až se mi z toho ježí peří! Co to dělá? Co dělá? Ale mi spadl na ruce! Zachraňte mě! Nestoudne! To vy? Všechno zničí! Rozumím zvířatům. A co dál? Potřebuju vaši pomoc. Hledám prsten s velkým rudým zářivým kamenem. Ten jsem nevěděla. Ani já ne. Pustí mě někdo konečně ven. Ovce, hej. Pracky pryč. Hej. Slyšíte mě? Co? Neviděli jste královním prsten asi takhle velký? Ne, zmizni. Kdo to byl? Nemám zdání. Zůstaň stát! Stůj! Můžeš si za to sama. Au, to bolí. To máš té své žravosti. Když se to tak krásně blízkalo. Mně je zlé. Já tě varovala, ale jako vždy si mě neposlala. Už jiná nebudeš. To není pravda. Hej! A tak máme na co je vám? Ty nám rozumíš? Já myslela, že naši řeč umí jenom král. Počkej, co to sežrala? Kamínek. Rudý kamínek. A představ si, že spadl z nebe. Z nebe. Proč se směješ? Tam dole. Tak jo. Co děláš? Jenom klid. To bude dobré. Musíš tlačit. Tak dělej, to zvládneš. Ach, to je prsten, vaše výsosti. Váš sluha ho našel. Kde ho schoval? Neschoval, výsosti. Sežrala ho kachna. Asi vám vypadl z okna. Teď ho máme zpátky. Jak jsi poznal, že to byla kachna? Štěstí. Štěstí? Měl jsem štěstí. Hmm.
jsi? To jsi měl štěstí. Nebo ne? Váš strýček nelhal. Bílý had skutečně existuje. Co? Odkud? Král ho jí. A pak rozumí zvířecí řeči. Ty ses podíval do mísy? Ano, on rozumí všem zvířatům. Proto toho tolik ví. Bílý had? Ano. Taky jsem ho kousek snědl. Co? Proto jsem našel ten prsten. Ale to se můj otec nesmí dozvědět. On se to dozví. Dresy! Vezmi si Fénixe. Je rychlý a chytrý. Princezno, ještě něco. Vezměte otci klíč. V komoře jsou tajné dveře. Co za nimi najdu? To já nevím. Jak vám jen poděkuju. Zůstaň naživu. Běž. Zavřete brány! Pospěš si! Výsosti. Dovejte mi toho zmetka z hnojiště zpátky i s hadem, kterého má u sebe. S hadem? Přiveďte ho a moje dcera bude vaše. K vašim službám. Co je? Za chvíli nás mají. Šš. K čemu zvířecí řeč, když neposloucháš? Buď sticha. To bylo brilantní. Ty jsi zachránil mě, já zachráním tebe. Jsem naživu! Fénixi, to bylo ofous. Skvěle.